Pokud ještě nemáš účet u dětka, dole v popisku máš odkaz na registraci. Za ověření účtu dostaneš 100 korun a 100% bonus k prvnímu vkladu až do 100 000 korun. Užij si video. GG, díky za hru. Tak pasko, nejlepší symbol. To je hotový, prostě plátno. Ne? Když si padne plátno, tak se slíkám. Jsou 2 kilo? Je to tak? Máme tady cinkačku. Paráda. Bude... Lidi už píšou miliony, co vyhrávají. Cinkačka, právě přišlo vys, jak stojí curaku. První historický 400x na této hře. Je to můj 94. bonus. Krát 3. Krát 3 plus 3. Yes, ještě mezi ně jeden. Ty vole. Tak je to tady. Je to tady. Je to tady. Doprostřed krát 3 a je to tady. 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 Je to tady Maxwin na School Bonanza 10 000x. Je to tady. Hoď tam ještě vál. Tam je tolik dobrých valdů, co může padnout. Tady, všude. Ale to prostě chcípne, ale jako je to dobrý bonus, ale... To co je pasko zase tam? Doprostřed, ať to hodí ten wild. Krát 3 a plus 3. A písenka, yes. A ty to je masakr bonus. 241x. Oj, točky potřebujeme ještě. No ale jako masakr, že jo. No je to šílené. Právě přišlo vys, jak stojí jak blázen. A jdeme na to. Money Vaults Hold and Win. Jedna z předních her od Cinotu, od našeho programátora a mistra Michaela. Tato hra má takový zajímavý skript, že vám to hodí jeden mini. Tak to byl skoro mini. Teď se tam chystá. Děkujeme za follow, Barinka. A Minor dokonce, Minor skript. Vítej Barinko, snad si ti tady bude líbit. Ťuk. Škoda. To je skoro cinkačka. Skoro hodně cinkačka, skoro. No, je to GG. 6 portálových efektů. Okay. To je dobrý start, to je hodně dobrý start. Abyss, Gapa Group. Okay, máme stranu pořešenou. Máme vyřešený poslední 3. A poslední uprostřed. Jo, on je tam ještě jeden. 3 spiny na prostředí, ty vole, to nemůže nevít. No je. Je to tam? Yes. Katulu na fachen. Ty krávo. Překonáno 300 sledujících. Ty vole, paráda, strajl, tak to byla rychlovka. Děkujeme všem za sledování, jinak tady máte všechny sociální sítě. V jednom linku. Zbordelec no a doprostřed? Pardon. Doprostřed akrát. Oh my god, ty jo tam! Pojď ještě tam nasypej tam ještě, pojď, bom! To je ten skript! To je ten skript, pojď ještě tam nasypej, pojď sem, chlapky! Už ne, ale ty kráso. To je náš rekord na Tomíkovi, ne? To je úplně světový rekord na týře, podle mě. Ty vole! Tak jedem. Když tak pasko, můžeme připravit to giveaway, prosím. Jo, jdu na to. Ať to pak máme... Můžeme navázat takzvaně. A jdeme si pro 100x bombu a Maxwin. Yes. No. O 100x! Ty vole! Česky! Malouny! Jabka, nikdy, ale to je šílený! To mohl být šílenější. Ty vole, to je největší bomba, co tam je. Já jsem jim zavolal, kdyby tam padly normální symboly, tak je to úplně 1000x. To jako jo no, jakýkoliv prémiový symbol. Cinkazka, právě přišlo vys, jak stojí curaku. Jako tu 100x bombu, to je hodně rare, hodně rare. Tak tohle byl masakr. To je vše po dlouhý době, co jsem viděl výhru se 100x bombou. A jdeme dál, melouny 10x, fialový. Ty vole. Ty modrý 7. Fialových bylo 6, no. Máme skoro 200x. GG, ale... skoro. No to není GG, Rožo. Rožo se spletl. Cinkačka, právě přišlo vys, jak stojí k suraku. Je to cinkačka. Tak jdem na to.
17 pinů. Vypadli jste včera To je škoda, kovi. Ale dobrá to, práce. Pojď, Milhouse. Milhouse do prostřed. Yes. Máme tolik toček. Pojď. Máme toček, to vůbec nikam... O! Okej, okay. Tak teď ten třetí sloupec, ten je krytý. Jako máme kamkoliv dva dobečky s výhrou, to je dobrý. Kamkoliv do prostřed jsou dobrý furt. Okej. Okay. To taky je dobrý. No tak teď tady místo káčka a je to vyřešený. Nebo místo kosti. Nebo místo kosti. No, dvě možnosti. Má to potenciál, potřebujeme trochu víc. Jako už to bude dobrý, to už víme, jako nebude to špatný bonus. Bude to masakrální bonus. Ale jako chybí málo k tomu, aby to byla fakt bomba. Jako jestli padne ten domeček tady do toho ječka na 6 spinů, tak je to vyřešené. Ty vole, nedávej tam ty písmena. Jak máš... Děkujem všem za follow, jste nejlepší, Filan, Alex Patrick. Expatrik 58 Filan B, teď už snad se tady bude líbit, teď tady máme obrovský nervák, nechce nám to dát další dům, tam jsme ho zrovna nepotřebovali, kamkoliv doprava, kamkoliv, teď už je to jedno. Ajajajajaj. Jo tam, doprava, prosím. Jako je to cinkačka, no. To cinkačka, no. Potential wasted. GG. GG. No není to GG, je to cinkačka. Pěkný bonus. Ale jako, je to škoda.